vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Příběh dívky, která se promění v múzu mladých umělců. Veselohru, ve které poklid rodinného života naruší neodbitný nápadník. A nebo komedii o jednom originálním výzkumu. Pana Zázračnica, Otec Kondelík a ženich Vejvara, a nebo Vrať se do hrobu. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.